Tohle je produkt Citrol Dust. Dust znamená vlastně prach. Takže dá se říct česky a zjednodušeně popraš. Takový. Ono se tomu i tak říká, popraš. Je to insekticidní prášek, který se používá zejména tam, kde není vhodný postřik. To znamená třeba na místech, které jsou zaprášený, v různých skladištích a tak dále, nějaký cestičky nebo na beton, kde by nám ten postřik nefungoval, protože by se vsáknul do toho podkladu, na který ho aplikujeme. Není to vhodný na svislý plochy, tam by nám to padalo. Používá se to proti lezoucímu i létajícímu hmyzu, i proti skladišním škůdcům, to znamená někde ve skladu, kde máte obilí, můžete to okolí tímhletím poprášit a působí to i proti těm různým pilousům a zrnokazům a tak dále. Působí kontaktně i požerově. To znamená, musí se k tomu nějakým způsobem dostat. Jo. Neznamená to, že když budou v té místnosti ty brouci a ten popraš, takže budou hynout. To ne. Má to nízkou toxicitu vůči teplokrevným živočichům, takže nemusíme mít strach z toho, že by se nám otrávil pes nebo člověk. Jo. Samozřejmě neznamená to, že bychom si to měli dávat na žičku a jíst to, nebo to nějak bolizovat při té aplikaci, ale není to tolik toxický vůči teplokrevným živočichům. Aplikace je velmi jednoduchá, sundáme víčko, můžeme si přečíst návod. Ten popraš normálně odevřeme. Já to tady aplikuju teď mačkáním. Nevdechujeme. Vidíte, že ten prášek je růžový, takže je docela dost dobře patrný. A tohle to nám stačí k tomu, aby jsme ochránili to místo od toho hmyzu, kde potřebujeme. Takže ta aplikace je velmi jednoduchá a ten popraš se snadno nanáší. Je to vhodný třeba v okolí popelnic, kde se nám združují mouchy a obtěžují, že jo, nebo na nějakých skládkách, blízkosti nějakých skládek, třeba ovoce, jo, a tak dále. A můžeme se tím účinně bránit proti náletu hos a much a tak dále. Takže to je Citrol Dust, 150 gramový balení, a nebo potom praktičtější, pochopitelně v tom množství i levnější, 1 kilový balení.